Ha, já jsem lák a tam ještě další hra. Dneska si ukážeme, jak získat Sparksku a Krejtku v čtvrtém týdnu, a to ze hry Trilogy Unicorn Island Obi. Připojíme se na hru Travel Unicorn Island Obi, kterou máme v popisku videa. Dále potom, až se nám to načte, tak klikneme play a budeme si povídat s tímhle tím zajícem, který ho takhle máme na spawnu. Ten králík nám řekne, že musíme dokončit celé tohle oby, aby jsme měli hotový ten event. Ale musíme sbírat různé smaragdy, které tenhle budeme mít na checkpointech, takže doporučuji tenhle určitě sbírat, protože pokud si je neseberete, tak ten event nebudete moc dostat, protože tím si jenom splníte to oby a nebudete to moc dostat. A všechny tyhle z toho lokace si ukážeme. A hnedka první máme tadyhle, prostě jenom tenhle na checkpointu, stačí jenom, když si vezmete checkpoint, tak stačí tím jenom projít a potom se nám zobrazí tenhle také cutscena a ta nám ukáže, že se to tenhle fakt přibyla, že nám tenhle přibyla další bájevička k téhle z té duze a to všechno uděláme s dalšíma, které tenhle budou. Dále si tady teda sebereme tu konce další oranžovou, zobra se nám zase cutscena a sebereme si teda potom další. Další máme tadyhle potom tohle slušnitou, kterou se taky sebereme. Dále si potom sebereme tuhle tu zelenou a díky, když si ji sebereme, tak potom už nám budou chybět poslední tři. Poslední druhá bude tahle ta modrá, kterou si teda taky sebereme a bude nám už potom chybět jedna poslední. Tu druhou poslední si sebereme tadyhle a bude to takováhle na fialová a potom si sebereme poslední, která bude úplně fialová. We'll be right back.
A tu úplně poslední se sebereme tadyhle a dále už nám jenom zbývá dokončit tohle z toho obě. Dále, když to obě dokončíme, tak potom půjdeme sem k týhle páce a Ečkem za ní zatáhneme a potom se nám zobrazí tato cutscena a vyjede nám takhle ta čistka. A tu si stačí vzít tak, že půjdeme k té čistce a klikneme Ečko a potom až uděláme tak dostaneme Radio Slavere a event máme hotovo. A dále, když dostaneme Brick Savage, tak se můžeme jít potom podívat na tu čestku a jak na nás bude vypadat na našem avataru. Čestku budeme mít tadyhle a po chvíli, až tento event skončí, tak potom se čestka otevře a budeme se tam mít na náš avatar.